Dobrý den, já zase zdravím, jsem Mamík. A teďka, jak jsem vám slíbil v minulém dílu, tak vám ukážu nekonečnou studnu. Na vodu. Na lávu to nefunguje. Vidíte, já si teď tady vezmu kyblík. Vezmu. No, tak tady to asi vidíte, protože já mám takový lagy menší. Ale prostě funguje to, že si naberete a prostě se to zase zaplní znova a jakoby nekonečníte. Tak, nemusíte si dělat podklad jako vždycky, ale prostě musíte si vykopat 2x2 bloky. Stačí to takhle, protože když to uděláte hloub, tak vám to nebude fungovat. Vezmete si 2 kyblíky vody, dáte to takhle křížem. A máte nekonečnou studnu, jako vždycky. A příště bych vám mohl ukázat, jak se dělá třeba, můžete mi to napsat do komentářů, co byste chtěli. A jo, příště vám ukážu, jak se dělá třeba golem se sněhulákem. Když tak mi píšte do komentářů, co bych si chtěl vědět, s čím to natáčím a takhle a td. A ještě bych vám potom ukázal v tom dalším dílu, třetím, další pas na blbečky. A tu, to je trochu nebezpečnější. No, tak naschle, zdraví vás, Mamík.